Než se dostaneme k první zprávě v dnešním vysílání, rádi bychom vás už nyní pozvali na sledování 2. červencového zpravodajství. Uvidíte unikátní záběry z cvičení na letišti v Mošnově, v němž byl ověřován integrovaný záchranný systém našeho okresu. Prověřovala se akceschopnost hasičských záchranných sborů, lékařské záchranné služby a policistů. Zatím vám jen prozradíme, že z letiště bylo ohlášeno nouzové přistání letadla s 50 cestujícími a plutoniem na palubě. Nám se jako jedinému médiu podařilo být přitom. Jak tato ojedinělá akce proběhla, uvidíte příště. Dny 20. až 22. června 1997 proběhly v Příboře ve znamení 4. Mezinárodního festivalu dechových orchestrů. Už v pátek do našeho města zavítali soubory z Maďarska a z Košic. Košičtí hudebníci neváhali a i přes nepřízeň počasí těm, kteří procházeli v odpoledních hodinách náměstím, zahráli. Večer týžden zaplnil sál katolického domu Příboře do posledního místa swingový orchestr Bedřicha Pukovce. Sálem zněly působivé melodie známých autorů. Odměnou hudebníkům za pěkný večer byl neutuchající potlesk posluchačů. Sobota ráno nás všechny překvapila nádherným počasím, a tak nic nebránilo tomu, aby dopolední koncert Košického dechového orchestru mladých proběhl podle původního plánu na náměstí. Hudební produkci Košičanů pod taktovkou dirigenta Jiřího Procházky zpestřili svým tanečním vystoupením elegantní a úsměvavé mažoretky. V tutéž dobu v sobotu dopoledne se dechová hudba ozývala ještě z jednoho místa ve městě. Na prostranství před školou hrál dechový orchestr mladých z Maďarska. Na program tohoto zahraničního hosta festivalu se přišlo podívat jen hrstka lidí. Řada jich však seděla na svých balkonech a mladým hudebníkům naslouchala, aniž vyšla ze svých domovů. V sobotu odpoledne v průvodu městem se ke jmenovaným orchestrům přidali další. Průvod zahajoval dechový orchestr mladých Příbor s dirigenty Ludvíkem Demlem a Ivo Lacným. Orchestr doprovázeli mažoretky Světlany Ivasjevové. Příboráky následoval asi 40členný dechový orchestr ze Štramberka s dirigentem Aloisem Cigánem a Alešem Kuběnou. Tento orchestr si v letošním roce připomíná 85 let od svého vzniku. O pár minut později se divákům v ulicích města představil dechový orchestr mladých Jistebník. Muzikanti se svým uměleckým vedoucím a dirigentem v jedné osobě zúčastnili už 3. festivalu v Příboře v roce 1995. A průvod městem ukončilo sdružení hudebníků Příbor pod vedením Bedřicha Pukovce. Všem dobře známý orchestr pořádá během celého roku koncerty nejen v našem městě, ale i v okolí. O kula hodili soubor doprovázející mažoretky. V sobotu odpoledne bylo znát podle zaplněného amfiteátru v parku, že pozvánku na festival většina z vás přijala se samozřejmostí. Sluníčko hřálo, jako se na první letní den sluší. Pít bylo co, jíst také, a orchestr z Jistebníku, Štramberka, Košic a orchestr mladých z Příbora naladili publikum tak, že nikdo neměl důvod litovat dne stráveného v parku. Sobotu ukončila diskotéka, kterou úspěšně moderoval Jirka Matýsek. Při pohledu do tváří tančících jsme nejednou poznali ty, kteří ještě před pár hodinami drželi v rukou svůj hudební nástroj a jimž jsme odpoledne tleskli jako diváci a posluchači. V neděli 22. června 1997 v 9 hodin zněla hudba celým Příborem. V tuto hodinu vyšly jednotlivé orchestry z 8 míst města. K 6 již představovaným orchestrům se přidal dechový orchestr Vítkovák s dirigentem Jiřím Šindelem. Pod jeho taktovkou šlo 70 členů souboru, studentů vysokých škol, hudebních konzervatoří, zaměstnanců Vítkovické akciové společnosti a učitelů. Na festival přijal pozvání i dechový orchestr Kopřivnice. V tomto dospěláckém souboru hrají asi 2/3 mladých lidí ve věku od 12 do 19 let. Členy Kopřivnického orchestru vede pan Alois Hrnčárek. Orchestr má na svém kontě řadu ocenění z mezinárodních festivalů. Všichni hudebníci měli v neděli dopoledne namířeno na náměstí, kde je vítali tleskající diváci. Vážení spoluobčané, milí přátelé, hudebníci a příznivci dechové hudby. Vítám vás všechny v závěrečném dnu 4. Mezinárodního festivalu dechových hudeb na Příborském náměstí. Po přivítajícím projevu starosty města a předání cen panu Bedřichu Pukovcovi a Ludvíku Demlovi za jejich dlouholetou a úspěšnou práci v oblasti kultury zaznělo náměstím 8 společných skladeb. Řídili je dirigenti jednotlivých orchestrů. Hudba lahodila uchu a v hlavách mnohých z nás se honily myšlenky, na které z mažoretek či hudebních souborů zaměřit svůj zrak nejdříve. We'll be right back.
Odpoledne se program přesunul do amfiteátru v Příborském parku. S promenádními koncerty postupně vystoupili Kopřivnický dechový orchestr Vítkovák, orchestr z Maďarska a Sdružení hudebníků Příbor. Úspěch mělo závěrečné vystoupení všech účinkujících, k nimi se přidal také orchestr mladých z Košic. A co říci na závěr 4. mezinárodního festivalu v Příboře? Nechejme zhodnotit festival dirigenty pozvaných orchestrů. Proč jste přijal pozvání na 4. mezinárodní festival v Příboře? Jelikož Štramberk a Příbor jsou městečka sousední, tak a navíc mnohým muzikantům v Příboře nás váže osobní přátelské pouto, tak takové pozvání nejde odmítnout. No hlavním důvodem je to, že jsme vlastně domácí orchestr, festival je prakticky brán jako festival pro orchestry Příbora, takže je to naše povinnost hrát tady na festivalu. No, přijali jsme pozvání na 4. mezinárodní festival v Příboře, protože si tohoto festivalu samozřejmě velice ceníme. Hrají tady jedny z nejlepších orchestrů, nejen v regionu, ale i v republice. A zejména my jako vesnický dechový orchestr si to považujeme za velikou čest. No tak jednak nejsme daleko od Příbora. No a samozřejmě já osobně tady jezdím už každým rokem, čili celou dobu. A taky spolupracuji i s tím místním orchestrem, myslím tím mládežnickým. No a samozřejmě jsme rádi, že si tu můžeme zahrát taky. Tak hlavním důvodem je to, že se to pořádá pravidelně, tyto festivaly. Dneska je to 4. festival a já myslím, že by bylo velmi špatné pro nás i pro mě osobně, kdybychom se nezúčastnili jako domorodci a jako občan města Příbora. No, jsme rádi, že jsme tady byli pozváni, protože před x lety, asi 2 nebo 4 jsme ještě tady vystupovali jako mládežnický orchestr, který, jak jistě všichni víme, byl z ekonomických důvodů zrušen. Samozřejmě kapela se postavila nová. Jsme rádi, že se u nás pořadatelé z Příbora dozvěděli, když to není daleko, že z nás pozvali, protože tady se velice dobře hraje. Jsme velice rádi. Itt voltunk Síborban, és nagyon jól éreztük magunkat, és hát a barátainkat szívesen láttuk még egyszer. No my jsme se zúčastnili s orchestrem předminulého festivalu a velmi se nám tady líbilo a myslím, že jsme trošku zaujali i obecenstvo, takže nás představitelé města znova pozvali. Co říkáte na organizaci festivalu? Tak prozatím my jsme tu jenom jako jeden den, dnes, jako v neděli, takže prozatím nemůžem na to říct nic špatného, prozatím je to slušné. Já myslím, že organizace zde vždy klape dobře. Tak pokud se týče lidi, tak přišlo, myslím, hodně lidí. Pokud se týče počasí, bylo překrásné počasí, no a vždycky se nějaké chybičky najdou, ale to se přehlíží, protože ten úspěch byl ohromný. Že zatím až do posud to klape dobře, doufám jenom, aby nám vydrželo počasí, a myslím, že celkem jsme se zhostili tohoto festu velmi dobře a i po další stránce. Já myslím, že je perfektní, že je dobrá a vůbec na každém takovém festivalu je jedno rozhodující to počasí a zatím všechno perfektně vyšlo. Nagyon meg vagyunk elégedés, nagyon tetszik, már 2 éve ezelőtt is nagyon tetszett, és most is. Já si myslím, že je perfektní. Máme krásné ubytování, vynikající stravu, včera vynikající počasí, takže co si člověk víc může přát. Z jeho organizací jsem spokojen, i když neměl bych to říkat, protože jsem byl členem přípravného výboru, který tento festival organizoval, ale myslím si, že všechno probíhá v pořádku, že i orchestry, které se zde představili, jsou vybrány dobře, že žádný orchestr není nějaký horší, že jsou to skutečně orchestry vysoké úrovně. Vše klapalo, bylo to výborně zařízené. Co se vám na festivalu nejvíce líbilo? Nejvíce se mi líbilo na festivalu to, že mohl na festivalu dirigovat dechový orchestr mladých již uzdravený pan Ludvík Demel. Co vás naopak zklamalo? Myslím si, že jsme nebyli zklamáni ničím, protože byl festival dobře připraven a zklamání. Pokud někdo byl, tak přijde říct v čem, ale my jsme zklamáni nebyli. Bylo se mi spousty mladých lidí v každém orchestru, děti a mladí lidé. Co vás naopak zklamalo? Měl být jako drobnou výhradu k notám, které přišly na Monster koncert, k jejich technické kvalitě, kopírování. Mně se prostě ten festival jako takový líbí. Je něco, co vás zklamalo? Ne. No tak mě zaprvé ještě nic nerozlobilo a jsem rád, že vůbec tady Příbor, jako, že to tady koná a že se jim to daří. A velice bych jim jaksi přál, aby
do budoucna ještě na to měli i chuť, i peníze. Nejvíc se mi byla atmosféra, která tady je, a pak ještě mám taky dojem, že větší účast, než byly festivaly v minulých letech. A je něco, co vás zklamalo? No, trošku mě zklamalo páteční počasí, kdy jsme vystupovali se swingovým orchestrem, který nám sice venku nevyšel, ale vyšel nám zase v sále, a myslím, že diváci nebyli o nic ochuzeni a vyšlo to celkem, myslím, dobře. No, já bych řekl, publikum je skvělé, je tady dost lidí, což už je dneska vzácnost, i když musím přiznat, když jezdíme na festivaly na západ, tak ještě taková ta rivalita, nebo jak bych to řekl, je tam větší, že ty amfiteatry jsou více nabité, ale znám poměry u nás v republice, Příbor je jedno z měst, kde prostě se velice dobře hraje a jsme tady vždycky rádi. Je něco, co vás na festivalu zklamalo? Já myslím, že nic. Jídlo bylo dobré, počasí nám vyšlo, pořadatelé byli skvělí, já myslím, že bylo všechno perfektní. To nejsme hezkérdés, most kicsit gondolkodnom kell, hát mindenképpen a főtéri együtt muzsikálás a 8 zenekarnak. Co se mně nejvíc líbilo, muzikantské nadšení a podpora místních orgánů, což je málo kdy viditelná. Je něco, co vás naopak zklamalo? Páteční počasí, kdy jsme zmokli, ale jináče, to je na to všichni nadšení, je to tady skutečně velmi dobré a velmi rádi bychom se opět vrátili sem, kdyby bychom byli pozvaní. Jak se vám dirigovala společná skladba? Tak je to zvláštní pocit, když se diriguje víc muzikantů, a je to vždycky pocit krásný. Jsou to lidé, které znám, dlouho jsem s nima spolupracoval, a navíc kapelník Košic je můj spolužák. A co jste říkal na ocenění, které jste získal? Tak samozřejmě, že jsem rád, že moje práce a práce celého kolektivu byla oceněna tak vysoko. Byly to dvě ocenění, vlastně nejvyšší ministerské ocenění a ocenění města. Já si myslím, že kolektiv za tu práci, kterou vykonal za těch 24 let, si to zaslouží. Dostal jsem ano ocenění, jako poprvé jako někdo dostal vůbec ocenění nějaké za muziku a vůbec za kulturu. Nebyl jsem to sám, byl ještě se mnou kolega Ludvík Deml, kamarád, no a já jsem velmi vděčný za to, protože opravdu ta práce za ta léta, kterou už tady dělám, myslím, že stala za to, a pokud dovolí zdraví, tak budeme ještě dělat dál. A jinak mockrát všem děkuju za toto ocenění. Ve dnech 20. až 22. června 1997 se konalo v Příboře mistrovství České republiky v plastikovém modelářství žáků. Pořádal ho Dům dětí a mládeže Luna v Příboře a Klub plastikového modelářství Tora Příbor. Po 10 letech se koná mistrovství České republiky žáků v plastikovém modelářství na Moravě. Kdy padlo rozhodnutí, že to bude zrovna v Příboře, jak k tomu došlo a co všechno tomuto předcházelo? Takže rozhodnutí padlo vlastně už v loňském roce, v říjnu, kdy jsme obdrželi od Institutu dětí a mládeže pověření. Na základě toho jsme toto mistrovství začali připravovat a organizovat. Kdy jste žádost podali a co vás k tomu vedlo? Tuto žádost jsme podali již v červnu. Požádali jsme Institut dětí a mládeže, abychom tuto akci mohli uspořádat, protože vlastně před 10 lety se tato soutěž organizovala tady na Moravě, tak jsme chtěli, aby opět tato soutěž mohla vrátit k nám na Moravu. Kolik dětí se vám do Příbora sjelo? Sjelo se nám 63 dětí celkem z 8 krajů, takže je tady zastoupená celá republika. V sobotu si mohl kdokoliv z návštěvníků Domu dětí prohlédnout modely, které žáci sebou na mistrovství republiky přivezli. Kolik modelů sebou žáci do Příbora přivezli? Kolem 65 modelů, tedy přesně 65 modelů. Do jakých a do kolika kategorií byly zařazeny? V podstatě naše pravidla znají pro děti 5 kategorií základních, to jsou 4 letecké a 1 pozemní techniky.
Kdo všechny modely hodnotí? Modely hodnotí odborná komise, která je nominovaná Ústředním svazem plastikových modelářů a v podstatě se hodnotí podle pravidel pro dospělé, čili je to pro ty děti o to náročnější. Jak vy sám jste spokojen s jednotlivými modely? Já jsem s úrovní v letošním roce velice spokojen, je vidět pokrok dál proti loňsku a modely jsou kvalitnější a kvalitnější, je to dáno i skladbou stavebnic na našem trhu. Který z modelů se vám zdá nejdokonalejší? Tak nedá se říct, že jeden model je nejdokonalejší. V podstatě všechny vítězné modely v jednotlivých kategoriích jsou velice pěkné. Mě zaujaly dva korzáry, které jsou každý v jiném měřítku. A sice jeden je olomoucký a jeden je tady z vaší končin. Jak jste spokojen s organizací mistrovství České republiky žáků? Jsem velice spokojen proti minulým ročníkům, je tady prostředí téměř rodinné, pořadatelé dělají divy a velice spokojení rozhodčí, také mohu za ně mluvit. V podvečer týden nastala slavnostní chvíle vyhlášení vítězů jednotlivých kategorií. V mladších žácích se v kategorii modelů 1:48 stal mistrem republiky Martin Nedojedlý z Havířova. V kategorii modelů 1:72 zvítězil Lukáš Brousil z Litoměřic. Z nominovaných příborských modelářů byl mezi mladšími žáky nejúspěšnější Martin Čvančara, který ve zmíněné kategorii skončil na čtvrté příčce. V kategorii modelů 1:48 starších žáků si prvenství z mistrovství České republiky odvezl Bruno Šlachta z Horního Těrlicka. Hned za ním se umístil s modelem MC202 Tomáš Tvarůžek z Příbora. První cenu mezi staršími žáky za model v měřítku 1:72 získal na mistrovství republiky Roman Zavadil z Olomouce. I v této kategorii se bezesporu nejúspěšnější příborský modelář Tomáš Tvarůžek udržel v první polovině, obsadil vynikající čtvrté místo. V další kategorii porota složená z odborníků hodnotila bojovou techniku. Hlavní cena putovala do Pardubic a odvezl si ji Martin Trojan. Bruno Šlachtovi a Martinu Nedojedlému žákům s největším bodovým ohodnocením předala pohár starosty města paní Libuše Klaudová. Všem účastníkům mistrovství České republiky v plastikovém modelářství žáků blahopřejeme a přejeme jim hodně trpělivosti při stavbě dalších úspěšných modelů. Od 1. července 1997 došlo v městských bytech ke zvýšení nájemného. Podle čeho se určuje maximální základní nájemné za 1 metr čtvereční podlahové plochy bytu? V 93. roce byla určena vyhláška, která má účinnost v rámci celé České republiky, je to 176, kde vlastně nám určuje maximální nájemné v celé naší republice. Které koeficienty ovlivňují výši nájemného? Z té vyhlášky je zřejmé, že výše je určena třemi koeficienty. Je to vlastně dva koeficienty určuje svým rozhodnutím vláda a třetí koeficient schvaluje Rada městského úřadu. Pro rok 1997 až 1998 byl tento koeficient stanovený částkou 1,06. A koeficienty, co určuje vláda, to jsou které? Jsou to dva koeficienty, je to takzvaný rozhodovací a ten druhý se jmenuje inflační. Ten rozhodovací koeficient, ten byl stanovený částkou 1,088 a inflační koeficient částkou 1,1. Můžete nám říct, jaká byla stanovena výše nájemného u bytu první a druhé kategorie do 30. června 1997? Jednalo se o částku 8,60 Kč a u druhé kategorie 6,50 Kč zhruba. O kolik se nájemné zvýšilo od 1. července 1997? O 26,8%. U obou kategorií? Ano, u obou kategorií. Hovoříme stále o bytové ploše, o jakou plochu se vlastně jedná? Jedná se vlastně o celý byt, to znamená o všecku plochu, která se vlastně nachází za vstupními dveřmi a při výše stanovení nájemného se k této ploše ještě počítá plocha balkonu a plocha sklepu. Výměr Ministerstva financí České republiky číslo 1/97 z 29. listopadu 1996 stanovuje nové ceny za teplo a za dodávku teplé užitkové vody. Jak se tato skutečnost promítne do zálohových plateb občanů za teplo a za ohřev teplé vody v Příboře? Jestliže se bude jednat o vytápění, dojde ke zvýšení o 39%, u výroby TUV o 25%.
Jak jsou o těchto nových platbách a cenách informováni občané města? Zhruba v polovině měsíce června všichni nájemníci do svých schránek dostali oznámení o novém způsobu určení nájemného i o zvýšení záloh za služby. V kterém inkasu nebo v inkasu od kterého měsíce se nové platby objeví? V 7. měsíci letošního roku. Děkuji vám za rozhovor a nashledanou. Prosím, nashledanou. Ve čtvrtek 26. června 1997 se konalo ve Velkém sále Katolického domu v Příboře zasedání členů z městského zastupitelstva. Členové si vyslechli zprávu o činnosti rady za uplynulý měsíc, zkontrolovali přijatá usnesení, zabývali se majetkoprávními záležitostmi, schvalovali plán práce městského zastupitelstva na druhé pololetí, hovořili o plnění programu rozvoje města Příbora. Byla jim přednesena zpráva o naplněnosti školských a předškolských zařízení v našem městě pro školní rok 1997-1998. O něco déle se drželi u organizačních záležitostí. Projednávala se první změna rozpočtu, byla přednesena zpráva auditora o výsledku hospodaření města v roce 1996 a na program se dostala i koncepce rozvoje bydlení v Příboře. Jednání bylo ukončeno usnesením, s nímž vás pravidelně seznamujeme v teletextu. Červen je neodmyslitelně spjat ve všech školských zařízeních s koncem školního roku. V mateřské škole Na Benátkách se ve čtvrtek 19. června loučilo se svými učiteli a kamarády celkem 29 předškoláků. Na jejich poslední školkové vystoupení se přišli podívat v několika případech rodiče i prarodiče. Děti se snažili ukázat všechno, co se ve školce naučili, jak to jen šlo nejlépe. Někdy docela sami, jindy za malé pomoci paní učitelky. V závěru slavnostního odpoledne děvčata a chlapci obdarovali své maminky pěknou kytičkou a my přejeme dětem, věříme, že společně s vámi, pěkné slunečné prázdniny a v září šťastné vkročení do prvních tříd. Konec školního roku je už sám o sobě příjemným faktem pro všechny školáky. Přesto se ho učitelé základní školy na ulici Jičínské snažili svým žákům ještě o něco více zpestřit. Na pondělí 23. června připravili pro děti prvních až pátých tříd za pomoci šikovných děvčat a chlapců z druhého stupně volbu prýma žabky a prýma žabáka. Vybraní zástupci jednotlivých tříd předváděli, co nejraději dělají ve svém volném čase. Přednášeli, hráli na hudební nástroje, tancovali, někteří projevili určité herecké nadání. Ale Váňo, Ivánku, nikam už nepospíkej. Poskoč tam za rok. Na mé pozor, okej. Nechoď, Váňo, širý svět. Mohli jsme si posedět, já bych posílám. Pak si zaujívám. Ustupte, jen ustupte, nebuď prašná cestičko. Švarný junák, ten se ujme, chce poznat svět maličko. Před naší, za naší, cesta má a nepráší. Hej! V další části soutěže měly dívky jen zdánlivě lehký úkol, bez jediného slovíčka předvést, jak vaří, pečou a jak zvládají práci hospodyně v kuchyni. Kluci zase mlčky zdily, kladli jednu cihlu ke druhé, nahazovali omítku. Chovali se téměř do puntíku tak, jak to odpozorovali od zedníků. Některým soutěžícím nescházely ani potřebné rekvizity. Pak přišla princezna Rozmarínka, která se nenechala ničím zastrašit. Děti museli vynaložit kus své fantazie, než přišli na to, čím je přece jen přimějí k poslušnosti. Ti zavřou do té nejvyšší věže a ty tam zůstaneš o chlebu a vodě a prostě oni tě tam nechají, dokud nebudeš jíst. Co by si udělala? Tak bych řekl, že je mi to úplně jedno. Z princezny s radou rozmaru a vtipných odpovědí se nakonec zabouřlivého potlesku a smíchu dětí vyklubá rozesmátý vousatý školník. Přestávky, během nichž porota rozhodovala o bodovém hodnocení, byly vyplňovány pěveckými vystoupeními žaček druhého stupně a tanečními kreacemi Míši Mazáčové a Jirky Svobody, studentů střední školy. Pak nastal moment napětí. Body byly sečteny, vítězové vyhlášeni. Nejvyšší počet bodů získali žáci čtvrté třídy. Prýma žabkou se stala Aneta Sajbertová a prýma žabákem její spolužák Dalibor Opavský.
Po této rozhodující části zábavného dopoledne přišel na řadu závěr a s ním módní přehlídka. Děvčata a chlapci dramatického kroužku a jejich kamarádi předvedli modely na léto a k vodě. Podle reakcí malých diváků soudíme, že Prýma Žabák a Prýma Žabka se ve škole nevolila naposledy. Už teď se těšíme na další. Protože přece jen více než kdy jindy, právě v měsíci červnu se hodně hovoří o škole, zabloudíme mezi žáky ještě jednou. Učitelé základní školy nadporučníka Loma se dohodli s provozovatelem městského koupaliště, že jedno dopoledne stráví společně se svými žáky pro ně neobvykle v příjemném prostředí u vody. Ve čtvrtek ráno 19. června 1997 kluci a holky netrpělivě čekali, kdy vysvětne sluníčko. Stalo se a děti se slíbeného dopoledního programu plného soutěží dočkali.